natáčí. Yes. Druhá kamera také natáčí. Yes. Special rozbalovací, kterou vy nevidíte. Takže já vás vítám u nového videa. Tohle video nebude natáčené jenom tady. Určitě si počkejte na zbytek videa, protože to ještě bude zajímavý. A tohle video je speciální, protože bych ho ráda věnovala dvou slečnám, které se jmenují Týna a Zuzka. A tyhle dvě holčiny mají na starosti takový jeden projekt, takovou jednu malou firmičku v uvozovkách, která se jmenuje Provazové vybavení Texas. A já mám tu možnost, že můžu být jejich ambasadory. Jsem za to neskutečně vděčná a tohle video bych jim chtěla věnovat a chtěla bych prostě v tomhle videu ukázat vám všem jejich úžasnou práci. Takže to bude něco jako recenze a prostě bych chtěla nějak poukázat na jejich práci, protože holky jsou strašně šikovný. Takže asi bych začala tím, že fungují na Instagramu, jak jsem ji zmínila, jmenují se tam Provazové vybavení Texas, takže odkaz samozřejmě budete mít v popisku. Na jejich instagramovém profilu najdete jejich všechny práce, nebo myslím si, že většinu prací, které vytvořili. Je v tom hodně kreativity, je v tom hodně fantazie a strašně moc hodin práce, které tomu holky věnovaly. Takže je určitě nezapomeňte podpořit, začněte je sledovat, lajkněte jim nějakou fotku a prostě podívejte se na to. No a já mám tu čest, jak jsem jí říkala, že můžu být jejich ambasadorka a proto mi holčiny vyrobili setík, který už jsem viděla, ale ne ještě naživo, protože mi přišel právě teďka nedávno. Takže si ho společně rozbalíme, uvidíme moji první reakci a v tomhle videu teda ještě bude, jak ho zkouším Kirče a jak na něm zkoušíme jezdit. To jsem asi napověděla, co to bude, ale když je to provazové vybavení, většinou je to nějaká parelka, nebo nějaký nánosník, nebo nějaký otěže. Já jsem holkám nechala volnou ruku, jenom jsem nějak řekla jako barvy, které se mně líbí, a jdeme se na to podívat. Nemám nůžku. Musím teda říct, že hodně dobře zabalený. Je to zabalený v pytli, abych něco nerozbila, jo? Takže a já už to vidím. Tam říkám, že to bude boží. Tak, je tady bordel z toho. A tak, to je boží. Nádherně zabalený. A jako první tu máme otěže provazové, krásná barvička, musím říct, že teda opravdu nádherná. Krásná práce teda jako, musím říct. Ty jo, ty jsou fakt dobrý a příjemný do ruky teda. Takže otěže a jako další věc tu máme ne parelku, ale takzvaný křížový nánosník s nádherným opletem teda, boží barvy úplně. Křížový nánosník, který prostě přidáte buď ke staré uzdečce, nebo k jiné parelce, to je jedno asi. Funguje to na ten způsob, že tady máte ty otěže na těchto dvou kroužkách a ono to vlastně stahuje ten čumák. Prostě se tomu říká křížový nánosník, protože je to vlastně do kříže. A já tady mám asi z minulého nebo předminulého roku, nevím, kde to je, starou uzdečku. Tenkrát jsem si zkoušela sama něco vyrábět a nedopadlo to dobře. Takže bych to ráda přidala k tomu. Takže uvidíme, jestli to bude sedět. To patří přesně takhle, jak máme ty dva uzly. Tak mezi to. Nějak takhle. A i druhý. Teď to vypadá jako motanice, jo? Ale já to budu muset ještě zadělat, aby to drželo. A pak to teda bude krásný setík. Opravdu moc hezký. Takže to je všechno k tomuhle úvodu, kde to rozbaluju a moje první dojmy. Jsem z toho nadšená. A teď to budu muset dát nějak dohromady a pak se ozvu, až to budu zkoušet na Kyře, jaký to sluší. Už jsem to nemohla vydržet, vypadám jako chlap, protože mám drdol a čepici na tom, protože prostě je zima. Já jsem to nemohla vydržet a zkompletovala jsem teda tu uzdečku i s tím nánosákem. Mám na tom už i ty otěže. Prostě koukněte, jak je to neodolatelný. To je prostě nádherná práce, hrozně se mi líbí ten typ opletu. Čau, vyzkoušíme to. No, a vypadá to teda perfektně.
Perfektně to vypadá. Tak to je boží. Sluší to strašně moc. Kyrče to relativně sedne, ale myslím si, že by snesla ten nánosník o dírku níž, jenže problém je, že já jsem improvizovala už před dlouhou dobou a dodělávala jsem si dírky u téhle uzdečky, která prostě nevím, jako co je ani zač, jo. Ale je to dodělávaný tak, že už mi prostě nezbývá místo na žádnou dírku, jo, tady je prostě konec. Takže jako nevím, no, myslím si, že to má hodně nahoře. Snesla by to trošku níž, takže asi musím sehnat nějakou starou uzdečku a zkusit to teda na ní, no, protože tohle mně přijde, že to má strašně nízko, ale uvidíme, no, ještě to zkusíme a uvidíme. Usoudila jsem, že to asi nebude úplně vhodný s tou mojí improvizací, a tak jsem koukala na internetu po něčem jinačím a zjistila jsem, že se na toho docela dost hoděj ve strnové uzdečky. Takže jsem si jednu našla a přišla mi, takže si jdeme rozbalit. Je to teda ruční práce od Josefa Švaba, jsem na to zvědala. No. A je to tady, vypadá dobře. Je to teda černá kop a myslím si, že by to mohlo být fajn. Tady máme tu starou, tohle si zkusíme nějak rozdělat. Plochým šroubovákem to jde hodně dobře. A máme to vysvobozeno. Vlastně dávám to tam, kde má být udidlo. A jelikož jsem vzala kop, tak je hodně nastavitelná. To jsou teda všechny uzdečky, ale že ten nánosník bude samozřejmě vejš, než normálně máme udidlo trošku. A musím teda ocenit, že je to fakt nádherná práce, ruční. Zandáme a zašroubujeme. Boží, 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 boží. Táhneme. Vypadá to hodně dobře, hodně dobře. Jsme to teda vyměnili a vypadá to božsky, takže teď už to jenom vyzkoušet. Thank you.
tak stříhám video, už ho mám hotový a najednou jsem zjistila, že nemám konec a není tam žádné shrnutí. Takže teďka bych ještě chtěla shrnout, jak jsem s produktem spokojená, jak to ježdění probíhalo, protože jsem k tomu ještě nic neřekla. Takže vzhledově je to perfektní, vypadá to nádherně, plus s tou novou westernovou uzečkou to vypadá krásně. A teďka trošku negativity, ale ne zas moc, jo. Myslím si, že to je hodně o zvyku. Kyrča jela na křížovém nanosníku poprvé v životě a vlastně jak vy taháte za jednu otěž, si to takový blbý, to mi určitě do komentu napíšete, že no, otěže používej minimálně, používej set, to používám, to je jasná věc, ale když používáte uzdečku, tak prostě si s těma otěžema trošku hrajete, odmáčknete jednu otěž. Tady, když si trošku hrajete s těma otěžema, tak vlastně, když zatáhnete za pravou trošku, tak na toho koně to působí na levé straně. Ono na pravý, ale i na levý, protože to je různě propojený. Takhle vlastně to křížové stahování má fungovat. Ale Kyrča byla z toho trošku zmatená, že vlastně chci napravo, použiju samozřejmě nohy a trošku otěž, ale prostě je z toho zmatená, jak jí to tlačí prostě i na druhé straně. Ale takhle to má fungovat a věřím, že to je jenom o zvyku. To je jedna věc a na to si prostě Kyrunka zvykne do budoucna. V tom nevidím problém, ale je to znát, na tom ježdění to bylo znát. Plus druhá věc, uvolnění Kyrče trvalo o hodně déle a na závěrech ani není, protože uvolněná byla fakt až ke konci a se Segrou jsme se nějak nepohodli a vyšly z toho spíš fotky, takže tady fotka, jak ke konci už byla nádherně uvolněná. Bohužel natočené záběry z toho teda nemám, což mě mrzí, ale tak není všem dům konec. A uvolnění teda trvalo o dost déle, na tom udidle je uvolněná rychleji. Tak tohle bylo delší, ale nakonec jsme k tomu dospěli a chvílema teda chodila nádherně. Jak říkám, mám to jenom na fotce a ta fotka se mi hodně líbí. Takže takhle pro vysvětlení, doufám, že se vám video líbilo a určitě to není poslední produkt od této firmy, takže je nezapomeňte sledovat ještě jednou a sledujte i mě na Instagramu a zase někdy u dalšího videa.